Vítejte všichni u Astrovledu na letní slunovrat roku 2024. Pojďme se podívat společně, co se bude dít na nebi a možná i na zemi. Máme tu ingres slunce do raka. Za mnou můžete vidět horoskop letního slunovratu. Vidíme tedy kvadrát na Neptuna, vidíme, že nám tady probíhá taky opozice. Jedna je separační, kdy Luna odchází z opozice na Jupitera. Pak tu máme taky opozici Černé Luny a Neptuna. A vidíme tedy, že to postavení je v lunárním bědru. Vidíme tady převahu vodního principu. Vidíme tedy, že vody by mohlo být ti dosti, ale nejslabší je vzduch a oheň, proto vzduch a oheň budou nevědomí a bude s nimi trošku problém, proto to léto může být i takový teplejší a můžou být i trošku problém s těma změnama, bouřkama. To tady můžeme vnímat. Máme ve vodě pět planet. Saturna, Neptuna, Slunce, Venuši a Merkura, což je půlka planet ve vodních znameních. Vidíme, že tedy máme Jupitera ve čtvrtém domě, Lunu, která je na hrotu jedenáctého domu a máme tu teda i kvadrát Luny a Saturna. Obecně slunobrát letní je teda největší viditelnost, nejdelší den, je to ten obrat Kdy to slunce je nejvýš, stín je nejmenší a to, co začínalo v tom zimním slunovratu, to, co se dělo během toho zimního slunovratu, před zimním slunovratem a po něm, přičemž 11 .1. Roku 24 tam bylo i to novolní v Kozorohu, teďka nám vychází úplněk v Kozorohu na. 22. Ten slunovrat vychází na 20. kolem 10, 10. 11. letního času. Takže nám tady vlastně nastává to období toho největšího osvitu, svátky slunce a světla. Je dobrý do přírody, je dobrý určitě si užít nějakou oslavu těch dní. Křesťané na to navázali vlastně Vánoce a narození Jana Křtitele, který je vlastně tady v tomto období. A tyhle ty tři první dny do toho 24. jsou teda nejsilnější, protože to slunce jako by v té smyčce nejvrchnější stojí. Se nám zdá, takže se hýbe velmi pomalu. A pak teda začne se zkracovat zase den. To znamená, mohli bychom toho těch 12 dní teď užít toho největšího jangu, toho největšího světla, té největší viditelnosti k tomu, abychom uviděli, co teda v tomto roce se zviditelňuje, to, co začalo v tom zimním slunovratu, tak se nám ukazuje. My můžeme vnímat tedy, že v tomto grafu je velmi důležitý postavení Luny, která ovládá to Slunce, ovládá i Venuši a Merkura. Lunu zase ovládá Jupiter, protože Luna je ve Střelci a Jupiter je v Blížencích, pod vládou Merkura, který je zase teda v praku pod vládou Luny, tím se nám ten kruh vládců uzavírá. Takže tady máme ty témata společnost, přátelství, který nám signifikuje Luna, ale taky kariéra, takže poslání ve společnosti a společnost, jak vlastně nějak bychom chtěli dál fungovat, to asi hodně řešíme, můžeme tady proměňovat tu kariéru nebo rozšiřovat, chtít se otevřít víc společnosti nebo veřejnosti nebo nějakým způsobem cestování, poznávání nových obzorů, studiu, dalším tématům, který souvisí s komunikací, novýma technologiemi, který přichází, a měli bychom více vnímat to propojení rodina kariéra, to je ta separační opozice, Jupiter Luna. A měli bychom tedy vnímat i samozřejmě tu práci každodenní a jak, teda jaký má vliv ta každodenní práce na naše zdraví, takže nebo, nemoci z povolání bychom mohli říci, to nás může zastavovat, měli bychom mít do nějakého odpočinku péče o sebe, do nějakého vyladění toho rodinného kruhu, jsou tam zábavy, jsou tam vidět vlastně i nějaká služba, takže ne každý se může bavit v létě jako děti, ale je dobrý si vyřešit teda, kde chceme bydlet, jak to chceme mít v té práci, jestli nám to vyhovuje, jak se podepisuje ta práce na našem zdraví, na našem psychickém stavu, jak to souvisí vlastně s tím, jestli jsme teda na správném místě, nebo jestli bychom měli víc se otevřít cestám a nějakýmu, řekněme, otevření se novým komunikacím, novým technologiím, který tady mohou přicházet. To slunce je takový zasněný tím kvadrátem na Neptun. Je to takový nejasný, takový zmatený. Zvlášť také kvůli tomu, že ten Neptun je na posledním stupni ryb a Černá luna tvoří teda tu opozici na ten Neptun, takže nám to může ty stíny v té každodenní realitě těch nemocí, spovolání a věcí, kde nesprávně o sebe pečujeme, tak nějak se vynořovat mohou se vynořovat i komplikace, co se týče financí, takže je dobré si to spočítat. Někdo může raději zůstat doma, někdo může se zase otevřít nějakým jiným cestám, cestovat někam daleko a je dobrý vlastně se podívat na to, jakým způsobem jsme uchopili teda ty věci v tom životě, které je potřeba pustit, které je potřeba ukončit, proměnit, odpustit, rozpustit, protože už nám neslouží, zatěžují nás a můžeme to velmi vnímat, zvlášť když si dáme nějaký oraz, nějakou dovolenou, zjistíme, že se nám do té práce fakt nechce, nebo když se začne ta zdravotní situace na nás podepisovat. Takže co se týče té víry naší, jestli věříme tomu, co děláme, co se týče naší komunikace, jestli jsme schopní komunikovat laskavě a jestli taky jsme schopní komunikovat s nějakým řádem a disciplínou, naplánovat si věci, dodržet to, co řekneme. A to je potřeba si tady ohlídat. Ten horoskop platí pro celé léto. Takže to bude hodně o těch záležitostech toho našeho ega, o tom, o těch stazích taky v tom životě s kým teda chceme být v těch stazích, s kým chceme být doma, s kým chceme pracovat. Mohli bychom si všimnout Pluta a Urana, který jsou blízko Os. Uran je u IC a Pluto u Ascendentu. Tam bychom mohli vnímat i ten Trigon, který tam teda mají i s Jupiterem, který už se teda rozbíhá ale ještě to pořád bude fungovat. To znamená, je tam velká podpora pro kolektivní změny i co se týče vlastně směřování v tom životě, komunikace. Co se týče propojení rodiny a kariéry, sebeprosazení, takže tady přichází vlastně nový kolektivní myšlení. A nový, řekněme, kolektivní konání. E, mohou tady být změny v těch rodinách, v bydlení, v tom pocitu zakořeněnosti nebo nezakořeněnosti. Můžeme vynímat i nějaké pokroky, co se týče e, hlasu, zvuku, e, co se týče i zdravotnictví protože dotčená je především teda ta, jsou ta pohyblivá znamení. A můžeme vidět teda i nějakou, nějakou řekněme, potřebu si vyjasnit teda, jestli děláme to, čemu věříme, jestli se rozvíjíme, komunikujeme i doma, i v té práci, jestli nemáme zmatek v těch zdrojích a v té hmotě a jestli jsme schopní teda se prosadit v tom životě nebo jsou tady nějaké změny, které bychom měli brát v úvahu, které má, procházíme jako celá společnost a který budou mít nějaký vážný dopady. Takže bychom si mohli uvědomit ty rozpory, které tady jsou, zasněnost, anebo přílišné omezování se, co se týče toho kvadrátu Luna-Saturn, kdy Můžeme se vlastně omezovat tím, že nevěříme něčemu, nebo máme nějaký domysly zkreslení, a to nás může blokovat. Můžou tam být vlastně kvůli tomu i nějaké nesrovnalosti, které je potřeba právě zvážit. Vlastně uvidět v tomhle období, kam tak jako směřujeme, co děláme a jestli bychom to nemohli nějak díky tomu, že uvidíme ty stíny, uvidíme to, co to omezení, uvidíme ty iluze, uvidíme ty lži, vystoupí ty témata těch potlačených věcí v té hmotě nebo v té duši a duchu tak bychom mohli si tak jako projít takovým procesem velký proměny, transformace v těchto tématech, co se týče vlastně učení, komunikace, léčení a duchovních oblastí, spirituálních oblastí. Což už předznamenávala ta konjunkce Jupiter-Uran v Bíku a teď je vlastně rozehrávána tím plutem, tím trigonem ještě silněji a můžeme vnímat teda e, velkou změnu toho, že se třeba už nebudeme cítit úplně doma dobře, anebo naopak nám to bude stačit doma. Je to taková výzva teda i pro e, ty e, pohyblivý znamení, aby si tady vyřešili řekněme ty nedostatky v tom prožívání, nacítění, laskavosti, komunikaci nebo naopak omezování a nebo potlačování, co se týče vlastně toho psychického stavu a těch prožívajících věmů, který vlastně my vnímáme tak abychom to nepotlačovali, neomezovali příliš, byli schopni to komunikovat laskavě, upřímně, nenafukovali, abychom to nezveličovali, nedělali z komára belblouda a mohli vlastně pěkně vyvážit to nastavení a projít tímhle uchem jehly v poklidu. A pokud v těch duchovních oblastech tam nemáme vyvážený záležitosti s tou hmotou v tom těle, tak se to může projevovat. Stejně tak pokud nemáme ty abstraktní záležitosti uchopený nějak konkrétně, tak se to může taky ukazovat. Tak, já myslím, že takhle by nám to stačilo veřejně a zbytek už to povídám pro soukromou skupinu studenty astrologie. Mějte se krásně, oslavte slunovrat, užijte si tenhle ten čas, těch 12 dní po slunovratu. Dejte si tu oslavu v přírodě, tancujte, zpívejte, dejte si koupele, dejte si bylinky, protože všechno teď má velkou sílu, je to naplněno tím solárním principem a můžeme takto to světlo, který ty byliny a ta příroda teď obsahuje a sítí se jima, tak zachytit vlastně a nechat si ho na to temný období, kdy nám přijdou všechny ty věci vhod. Mějte se krásně a se daří.